Čau Domčo, ahoj. Ahoj, ahoj. Tak jsi připravený na to? Na co? Jak na co, jsme se domluvali, že se společně kde má ten trailer? No jasně. No jasně. To je jasný, no. no tak jasně, že jo. Já jsem jenom troll, já jsem jenom troll. Jasně, jo jo jo, ok. Ty znáš, že já jenom trollím vždycky. No, tak domsne. Uh, já se tě zeptám, co vlastně, když uh, ten trailer viděl poprvé, okay. ty, po, já si myslím, Hele, že ty jsi šel věc, spát, uh, aniž bys ho viděl jsem kouk... první věc, kterou hodně lidí jako zavrhoval v tom, že si říkají, že to je cgi -ko. já za mě to určitě cgi nebo nějak jako skript, jako, uh, není je to prostě, podle mě jsou to záběry ze hry protože GTA 5 byla ze hry a to samý je Red Dead Redemption a když se dobře podíváš třeba tady na tom GTA 6, na, na tu trávu třeba a podíváš se na Red Dead Redemption tak hodně GTAčko si převzalo jako prvku z Red Dead Redemption, kde tam hodně vidět jako takový ten, jo přesně tady třeba, kde vidět takový ten, ten, ten glow efekt vlastně té trávy, takový ten, ten smog, který je vlastně úplně podobný v Red Dead Redemption. Aha. Takže si myslím, že to je in-game, prostě jakoby záběry, stejně jako... Jo. Ale Byla by za mě já, ještě, já, do, jo. ještě... to projedeme frame po frameu, tam klidně budeš moc říct uh, informace o všech těch detailů, co si myslíš. Mě jenom zajímá jako celkový dojem teďka z toho traileru. Ty jsi ho viděl asi, když jsi vstal dneska, co? Já, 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 já jsem čekal, že to vidím přesně jakoby v, v nějaké nějaký premiéře a já já se probudím a zprávy. Hovno, getačko, už vyšlo ten tady klip. <laughs> tak jsem budu. No, to, jsou ti líkeři, kazají zábavu, no. Všichni jsou rádi, že to ten... viděj dřív, ale ve výsledku potom. Prostě to je jako, to je jako když prostě si chceš vychutnat hrníček hrášku, hezky postupně, ale prostě nedá ti to a celý ho zhltneš a pak tě blbě, ty vole jsi přežranej a jo. už ho nemáš. Jo? Přesně tak, přesně tak, že jsem byl trošku set, že jsem to neviděl jako v ten, ten daný moment. No. A to tak, jsou jako počítače taky děkuji za 4 měsíce, vítej zpět. A jaký z toho máš tát celkový dojem? Líbí se ti to, jsi z toho nadšenej? Jo, mě se, hele, určitě. Líbí se mi to z toho důvodu, že zase tam ukázali, hele, když to zase, ano. Ta GTA 5, když měla trailer, tak tam taky ukazovali věci, které potom jakoby tam byly v té 5. Jo, to samý teda očekávám jo, no. tady. Tady samozřejmě předpokládám, že tam zase budou nějaký kluby, něco jako byla vanila Vanilla Unicorn, víš, jako e, v GTA 5, se, tak tam byl nějaký klub, kde podle mě taky budou zase nějaké jako aktivity a bude to podle mě hodně zajímavý. Ček, očekávám, že to ta hra udá trend, což Rockstar umí udávat trend. Mm -hmm. Takže hmm. akorát trošku mě zklamal teda za mě, mě zklamal ten release date, nebo ten, ten coming 2025, jo, jak tady máš teďka na tom displeji. Tak GTA 5 taky vyšla nějak dva roky po tom, co to revealnuli, že jo? Yes, yes, yes. A ještě jedno, bojím se, že tohle ten release date je převážně na konzole. Nevím, jak PC. Já se bojím, že na PC to vyjde třeba z Ano, to je, to je důležitý ale... zmínit. Rockstar tady k tomuhle udělal ještě tiskovou konferenci, na který zmínili, že GTA uh, 6. vyjde v roce 2025 na PlayStation 5 hmm. a Xbox Series X a S, což znamená ty nejmodernější konzole. Nezmínili minulou generaci konzolí a nezmínili specificky ani počítač. A vzhledem k tomu, že v minulosti měli tendenci nejdřív vydat svůj titul Red Dead Redemption GTA 5 nejdřív na konzole až vo zhruba rok později na počítače, tak to zatím vypadá, že i tentokrát to bude ten samý scénář. Takže trošičku hrozí, že GT a 6ku na počítačích třeba až v roce 2026, no. Ale, ale jo, ale oni mají nějaký problém, prý, že nebo já jsem někde četl, že mm -hmm. tam nějak s tou pisičkou haprují, ještě trošku že jim to nějak, jako, to má nějaký nestabilní nebo co. Takže jo, ale než... za mě jasně, někdo napsal do chatu. Tečka souhlasím. Klidně si počkám, na úkor toho, že tomu bude o něco lepší třeba za ty dva roky zase, jo. takže určitě klidně si počkám a vím, hmm. že tu hru ještě doladí a vylepší, že to bude zase úplně jako další jako hype dál. Asi jsou trailery, který vydají další rok, podle mě. No. Pokud, to, pokud musí tu hru pořád vyvíjet specificky pro konzole, spec, specificky pro počítač, pokud to furt není nějak propojený, což myslím, že od uh, vydání GTA 5 už dosáhlo nějaký kroky, tak uh, aspoň aspoň to bude propracovaný. Já si myslím, že se můžeme teda kouknout na to frame po frameu. Poč. A podívat, jako prodiskutovat, co. No, takže tady máme hnedka ze začátku Skyline. Tady z tohohle můžeme poznat, co všechny uh, možný, uh, možný auta se v té hře objeví. Máme tady autobus, máme tady nějaký. Uh, Obyt Asi, asi to nebude tak do detailu, že by vyloženě měl obytňák, do kterého bys mohl vlíst a na něm chrápat, tak něco, ale... ale... to by se mi líbilo, kdyby tam bylo. S tím bych ja, vůbec, jako byl by, tomu bych nic neměl. Byl by, to dal, byl by, to ten další level, že jo? Máme tady... A není to karavan, to karavan, jo, to bus, mikrobus, to na pozor. Aha, mikrobus, ok, tak to sorry. To není karavan. Tak to sorry, tak další, co je tady zajímavý, tak tady máme nějakou, nějaký náklad s pneumatikama a auto, které táhne loď, což už teda jako bylo v GTA 5 c Některý My auta, jo, tady tohleto specifický auto, to je přímo auto z GTA 5 takže budou se v celém traileru objevovat auta, které už se objevily v GTA 5 což jako je jasný, nebudou vymyšlet nový auta, když můžou použít z toho světa, který už mají etablovaný, ty samé modely. No a to je asi to k těm autám tak nějak, že no jo, tady máme kamion se s značkou Piva Patriot, Což uh, asi bude specifický pro ten uh, jiný region, ve kterém se Vice City nachází. Tady tato hra se uh, odehrává zase v jiném fiktivním státě, uh, který je založený podle Floridy a Vice City je inspirované Miami a tenhle stát se jmenuje Leonida. F Florida ale Leonida prostě. To pis no. hele pisvasně mě mrzel, že jsem tam neviděl, ale to nakonec tam jo, nakonec v tom traileru se ukáže taky. Takže. Oni... Jo, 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 oni tu ty značky tady těch jako fiktivních, jako třeba piva, a tohle to tak zachovávají třeba od GTA, Vice City, nebo od těch starších GTA 4C, Pizwa nebo jak se to jmenuje, takže tam služe že byla docela aby to tam. Já si myslím, že pro ty, co se báli, že 6. bude korektní a takový, tak tenhle trailer, tenhle trailer ukazuje, že se už asi moc bát nemusí. Protože je tam pořád spoustu z satirických uh, vlastně džebů na americkou společnost. Už jenom v tomhle traileru jich je plno. Můžeme tady aj vidět vpravo nahoře letadlo, což asi jako nikoho nepřekvapí. Myslím <laughs> si, že uh, dopravní letadla pilotovatelných byly už i v 5C, ne? Uh, no, já nevím, jestli ty obrovské letadla, ty největší. Já mám pocit, že ty největší šly jenom za nějakou modifikací, ale teď, A... když se mě opravte ale tak aspoň se jako v tom světě vyskytovala, ne? Jo, já mám že já, když jsem vlastně hrál ten Chaos tak by tam mají padaly prostě na cestu, že jo? No. Jo, to je pravda. jako byli, ale nevím, jestli šli pilotovat všechny. To je všechno z vehiklů. Tady z téhle Skyliny můžeme jednak vyčíst, je tady, ano. Tady máme prostě Vistu, celou Vice City a podle, podle počtu mrakodrapů. Takže tady tahle ta vista, tady ta skyline, můžeme vidět, že je tam o dost více mrakodrapů, než bylo v centru Los Santos. Já tady vemu obrázek pro srovnání, protože z toho je to fakt jako evidentní. Ještě tak jako vsuvka, mně přišlo, že v některých momentech mi to hrozně připomnělo styl, to prostředí, Třeba z Mafie Trojky, jo já vím blbý srovnání, ale uh, myslím si, že tam budou podobné lokace, třeba nějaký bažiny, protože ty jak je tam ty yep. krokodýla. já si myslím, že to tam bude. Některé pasáže a některé místa budou hodně podobný těma lokacema. Mafia Trojka je taky taková letní, no, ale dívej, tady no, pro srovnání jenom... jsou mrakodrapy z Los Santos, tady můžeme vidět, že jich je fakt jenom jako pár. Jo, tady možná jako pár bytovek vedle toho. Takže tohle svědčí tomu, že ta mapa opravdu bude v než v minulým díle, já nevím, jestli pak to někde je. Jako... No, takže to je ten počet mrakodrapů, pak tam ještě uvidíme další, ale co mi přijde zajímavý, tak tady je, že máme další uh, obrysy budov, tady daleko vpravo, který ukazují, že tam bude nějaká další obec, anebo je to jen nějaké jako Vesnička, že tam jsou jako i no. jo, jo, nějaký vyšší budovy, nějaký průmyslový, takže možná krom tohoto velkého města tam budeš nějaký jako vesnič... ne, vesnice. To je uprostřed, jako by za těch máš ty, ty, sila, nebo co to je před tebou za tu dálnicí, tak to je tam no. jako věznice, tam vidíš takový věže. Ano, ano, jo, ano, to je, vězdice, to je jako věznice, to je okay. a tam nás ten trailer jakoby přináší e, v dalších framech. Jo, jo, jo. Protože tam zřejmě začíná ten příběh hlavní protagonistky. Tady vidíme ten dvojtej plot s osnatým drátem a tady už máme hlavní protagonistku, která se jmenuje Lucia. Uh, je teda jedna ze dvou hlavních charakterů, ještě tam bude Jason, jestli to říkám správně, nebo Jonas. Mm, teď teď se mi jste jas, jenom tyhle ty pro... Se mi to nějak prohožil. Jason. Jason, jo. Jason. OK, Jason, dobře. OK. Takže Jason. A tady z tohohle vidíme, že buď to příběh bude začínat ve věznici nějakým prison breakem, nebo tím, že se napraví a potom do toho relapse, do toho kriminálního života. Já si myslím, že to by bylo lepší, protože prison break scény máme snad úplně v každé hře tohohle typu. A Lucia je teda v nějaké ženské vězdici. Tady se otočí poprvé na kameru, jedná se tedy o první hlavní ženskou protagonistku této série. Co v pohodě vypadá, tady máme Stefany, to je podle toho, podle té cedule, co má na stole. Je to teda její poradce vězeňský, který vlastně se stará o to, aby, aby ti vězdivé nějakým způsobem se napravili v tom zařízení. A samozřejmě podobně jako pětka trailer začíná tím, uh, Michael, jak říká, why did I move here? Jo, it was the weather, I guess, nebo tak něco. I think it's the weather, tak tady se jí zeptá. Do you know why you're here? Bad luck, I guess. do you know why you're here? Bad luck, I guess. To <laughs> je, je, je taky zase takový ikonický bad luck, jako yeah, se ve vězení, ne, jakože ne, nemůžu si za to, že jsem někdo, jako si je prostě mám, asi jsem dělal smůlu, že mě chytli, nebo já nevím. No, Netka zatím teda máme uh, shot na vodu, která vypadá absolutně nádherně. To je, to je zrovna je z těch záběrů, kde lidi si mohli říct, že to je CGI, protože ta voda je fakt jako insane. Absolutně a absolutně nádherně. Ale dneska ty engine dnes, a, a všechno, už prostě ta voda vypadá fakt realisticky u více her, hmm. takže si myslím, hmm. že by to, kdyby to Rockstar neudělal, tak by nebyly trendy, ale oni to udělají, že jo? Oni vždycky vytříbejí takový ty detaily, který spousta her nemá, no. Takže za mě... To je pravda, úplně to je pravda. Ať už jsou to třeba zvětšovatelné koule u koní v Red Dead Redemptionu, <laughs> tak... <laughs> přesně a tak, ten smysl pro detail, yes. Tam je vidět, no. Přesně, a přesně. taky nám to říká to, že dost pravděpodobně ve hře budou uh, pilotovatelné jachty. Což teda v PC nebylo a myslím si, že to byla, vlastně byl, oni to tam přidali potom, ale hrozně, pozdě, mm, do online. Byli byly, mm, ty jachty, ne, katamaran nevím, ale katamaran tam nebyl určitě, ale jachty jo, tyž byly od začátku, či? Jo, ale Chci že si to je mohl řídit. To... Mohl no. Já myslím ty super jachty, že vyložitě to, to je vobitný. Jo, ty myslíš tu takovou tu, co potom dali do toho DLCčka, jak jsi mohl na ní si vylepšovat ty věci? Jo, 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 jo. Super no, jachty, a to bylo prostě z s no. to šlo z modifikací jenom řídit ta loď, myslím. Taky to ta nešlo v DLCčku, jo. Ta, ta velká, jak, vidíte, jak, se tam dělali ty párty, takový ty, ty obrovské lodě s tou výhřivkou, se vším. No. Tak ta nešla nikdy někdy řídit, ta šla s no modifikací. Jo, to vím, no. Mohl si jenom, jenom teleportovat na jiné místo, i to z toho DLC. tak Já si myslím, jo. že tohle je něco, co určitě lidi chtěli. Protože to je vlastně jedna z těch věcí, co lidi si chcou kupovat, když mají hodně peněz, že jo? Vlastně obrovský korab, který můžou pilotovat mořem, jo. a to je hned, ukazuje. Tak tady máme záběr na delfíny to... a to uprostřed vypadá i jako žraloci. Takže spousta fauny, vodost více fauny, než bylo v původním díle, vypadá to vodost živěji. Ptáci, skutry a tady už máme záběr na pláž a bysta, Hele, no Pojďme no. taky počítat s tím, že hodně jako tady těchto těch jako že to bude hodně jako neskryptované, že si to naspaunovali podle mě tady tyhle ty, jako ty delfíny, to že to je trošku načančaný ty scény. Je to možný, že jako no. čan jako, to, možný, to no. tam bude, ale tohle je podle mě načančaný jako připravený pro ten záběr, aby to vypadalo jako perfektně. Takže. To je, to je dost pravděpodobný, jako protože jestli, jestli tolik jako objektů tam bude během uh, toho reálného gameplaye, tak to bude hodně náročné na výkon. No, ale uvidíme, třeba to nějak kluci z Rockstaru vykoumali. No oni nějak a... vymysleli optimalizaci v rámci těch NPCček, já jsem někde četl, že oni si něco patentovali, Aha. že můžou klidně tam mít těch NPCček třeba 500 a stejně se to lagovat nebude na té jedné lokaci, že by to měli mít no, nějak by jako nechytaný. Ale by bylo super, nevím, co... protože kdyby pořešili, to, no. kdyby pořešili i netcode pořádně, tak by to znamenalo, musí... že by tam mohlo být takhle i 500 hráčů. A tak to oni podle Teď mě si... zvládnou to, pokud oni budou chtít udělat ten, ten CFX, se kterým podepsali tu, to partnerství, víš, když mm. myslím, ne? Tak uh, si myslím, že to odladějí, aby prostě to bylo v tom ohledu funkční. No, to by, bylo, to by bylo fakt jako Brutus. No. Třeba server, kde je A... prostě 500 lidí, že by celý to město mohli obývat jenom jako reální hráči. To by fakt jako bylo z toho skutečný MMOčko, no. Jo, jo, jo. uvidíme, no, co by myslí. A fauna by mohla být i v onlineu, v pět nebyla v onlineu. Aha, aha, OK, taky zajímavé, taky zajímavé. A tady máme první kompletní výstup celého toho města, zase z jiného úhla můžeš vidět, že fakt jako oproti tomu Los Santos, tak to je no, jako brutální rozdíl. To je brutální no a to rozdíl. to se bavíme, to se bavíme o jednom městě, jak na tom budou ty ostatní města, který v tomhle traileru okazově. Tady se více zaměřovali asi na to Vice na to, to City jako takový. A pokud těch města má být víc, tak, tak jsem na to zvědavej teda, no. No, to bude, jako ten scale bude o zvětší. větší. Tak, uh, tady vpravo nahoře můžeme vidět vlastně první indikaci toho, že uh, ne, není to, nový díl nebude prostě politický korektní Rainbow, vo Rainbow Washed na <coughs> jako nový Saints Row třeba, ale no. pořád si to zachová tu svoji satyru. Uh, je tady reklama na firmu 919, a je u toho slogan: hmm. Why 69 when you can 919? Což tady, to já nevím, co je 919, bylo. ale prostě si to ptá, proč 69, když si můžeš dát 919? Nevím, co to no, je nevím. za firmu, nev nevím, co to znamená. Asi to je jako nějaký, nějaký přístroj, nebo nějaká pomůcka. <laughs> Netuším, ano, samozřejmě, někomu to nemůže přijít vtipný, ale prostě ta no, má to skrytý význam. Má to skrytý význam. No samozřejmě, nějaký inuendo v tom je. To je stejný, no. potom to bude dál, potom až v dalších framech tam u toho billboardu, ale... Rockstar Games Presents. Takže tady nám to vysta pokračuje, tady vidíme ještě další vrtulník. Ale všimni si těch detailů, všimni si, si těch detailů o tom baráku, jo, před tebou. Mm -hmm, no, tady jo. vidím, Tady vidím nějaký ručníky. Tam můžeš vidět, ale... že to není jako přerendrovaná scéna, že tam reálně se něco děje, že to je fakt v tom engineu prostě. Já mám trochu pocit, že to jsou textury prostě. Že ty baráky jako, že tady tyhle ty velký baráky, ty čínžáky pořád jako nebude, nebudou obyvatelný, nebudou v tom lidi, protože to 70% stalo... myslím má být o jakoby přístupných, jakoby těch interiérů. Tady tak vidím nějakýho zrovna... člověka na balkóně. No jasný. A tam u toho taky, jak je ten zelený ručník, tam u toho teďka prezent, jo, jak to máš? No, Tak tam taky vidím. někdo je, myslím. Jo, ok, tak uvidíme, no. Uvidíme. Helina, ano, helina, jako, ano, je to Grand Theft Auto, samozřejmě, že tam bude helikoptéra, ale tak heliny, tyhle, ty už máš pod Vice City tam. 70% budou, bude přístupný. Tady máme teda uh, větší detail na ten činžák a já nevím, jako z toho, jak se koukám, tak mi přijde, že že ta budova moc přístupná nebude. Tak třeba zrovna tady tyhle ty velké objekty do toho spadat nebudou. Víš co, protože je to celkem masivní Ale vypadá, budova. To, hodně, vypadá to hodně realisticky. Třeba tady máš kitku v okně, tady máš jinak závěsy, tady máš jinak závěsy. Každý ten závěs je prostě jinak. No, jenom... Hele a nebo já si myslím, že spousta baráků bude mít takový ten 3D interiér, takový ten box jenom. Víš, jako by to jakoby simulovalo, že tam něco je, ale bude to jenom jako kulisa. Víš co, mm -hmm. každý okno hey. to bude prostě jakoby 3D, bude prostor, ale bude to fakt jenom nějaký kus textury. Jinak tady vidím, tady vidím třeba, že tyhle ty závěsy jsou stejné jako tady a hnedka nad tím tady tyhle ty závěsy. Jo, že možná, možná se to jako snaží, aby to bylo více živý, ale pořád to jsou všechno stejné v okna se stejnýma závěsama. Kdy ty mm -hmm. závisy byly jinak barevný, tak bych asi jako řekl, že to je obyvatelný, ale možná to je prostě hotel. Nevím, nevypadá Uvidíme. to tak. Tak, tady máme první náhled na uh, Everglades, což bude velká bažinatá zóna. která bude krokodíři. si rozdělovat. Jo, jo, krokodýlové. Mafie, se prostě tři, no. Nezden. Nevím, jestli mafie, ale prostě, prostě <laughs> hlavní věc, že si všimnete tady, tak to je něco, co už líknulo předtím a to je prostě, jak se tomu říká česky, Prostě loď, která je poháněna obřím větrákem. Je pohled na obrovskou faunu, spoustu plameňáků, kachny, zádu srnky. Krokodýl tam je schovaný, jestli ho vidíš tam u těch. Jo, krokodýl vlastně, ten tam no. je. Znášedlo. OK. Myslíš, že se bude dát vydělávat lovením, to by bylo huge. Ale nevím, Osí, no, to šlo... Jako mohlo by, pokud redetko mělo tuhle mechaniku, tak by teoreticky to mohli implementovat i do toho GTAčka, byť jako v tom Redditku to má úplně nejvýznam, mm -hmm. ale v tom GTAčku by to mohlo být zajímavé zpestření pro někoho. Okay. Why not? No co se týče zpestření, tak tady na téhle pláži máme opravdickou tunu npc je uh, A tohle, pěkné kdyby zpestření se... samozřejmě. Ano, ano, všechny možný uh, velikosti a typy těl. No, hlavně, hlavně spoustu delíc, protože je asi máme známý svým svýma plážema, že je tam spoustu eh, ženských, které má eh, plavky fakt jako skoro zařízly až v řitním otvoře. A všechno je to hodně barevný, no, růžový, modrý. A živý. A živý, pokud... živý. Je, to, je to hrozně živý, pokud to takhle bude ve hře, tak eh, skutečně asi tak tam bude potřeba nějaká ta technologie, kterou říkají, že si patentovali protože by to bylo hodně náročný na výkon. První věc, který jsem si šiml, tak je tady tenhle ten naprosto totálně namakaný cápek se svojí zřejmě partnerkou a mezi nimi běží čivava. Což je něco, co v pěce nebylo. Tam bylo sedm různých plemen psích, ale čivava tam nebyla. A myslím, že ani nebylo v pěce, že by NPCčka venčila vlastní zvířata venku. Uh, bylo, U pět se chodili se psem. Jo, jo, tam když si tam třeba Frérka šla s telefonem a měla vedle sebe pudla, a ty jsi ho udupala, ona šla po tobě, ona tě seřvala, víš co? Jo? Mhm, uh -huh. jo, jo. Aha, To okay. pudl, mopsík, pardon, mopsík, mopsík. mopsík. Uh -huh. Dobře, ok, fajn, tak jo, tak to není novinka, fajn, fajn. No a tady můžeme vidět další známku toho, jak si dělá uh, vlastně Rockstar Pardel z moderní společnosti a to jsou tady tí leti influenceři, co museli točit fakt všechno boždý, tady borec natáčí vlastně svoji borku, jak dělá trstrepu, jak se tam vohejbá pro nějaký písek, nebo tak něco tam vyloženě natáčí p***el. Hezky. Ona se, tam, ona se tam klepe, jak kdyby tam tancovala, aha. Ja, takže ona tam prostě tverkuje na pláži, no. hezky. Tady můžeme vidět zase nějaký helikoptéry a prej je tam i tady vpravo obojživelná helikoptéra. Jo, je tam. Jo, to v pici asi bylo taky, no. Tady máme skutry, zase tady auto, které nakládá loď do vody, což už bylo jako předtím. Což pro jako aktivisty bude evidentně jako zajímavý téma. Mhm, tady máme loď s nákladem, jak z Mafie dvojky, normální ježdění na člunek, tady asi jako z toho nic neuvidíme, zase letadlo vlevo nahoře. No, tady Máme uh, nějaké, nějaké, lokace podle značek Kelly County, hlavní letiště, Stockyard Downtown, tohle je zřejmě zase Lucia, která tady na blízkaném fáru. Už nějaký progression asi evidentně. Ano, ano, tohle je jedna ze známek toho, že asi budou začínat uh, from the bottom a eventuálně se dostanou do nějakého života luxusu, protože tady Vidíme, jako jo, asi je to zase opět Jason s Luciou. Ta je úplně vyfintěná, má nablízkaný šatičky, mají drahý auto. To auto tady má nějaký podsvícení ve vnitřku. Ambition, je... ambition, podsvícení. podsvícení, což v se myslím ve vnitřku nebylo, že si jsi mohl vybrat, jak ti to bude svítit ve vnitř, jestli se nemýlem. Ty jo, člověče, nevím, jestli potom nějaký DLCčkový auta to měli. Je možná, je ale ne customizovatelný. Nebo... Uh, no tak to nevím. To já jsem pak jako online a tady to úplně vypustil, takže... Možná je to jakože, jakože interiér. Jakože interiér. Já vím, že jsi tam mohl vybrat, jak ti to svítilo jako z podvozku, ale že, že bys měl podsícený interiér RGBčkovej. No. Jo, určitě tady, tady jedou, jedou po prostředku, to auto před ním má jim uhejba, uh, S auta před ním to bude natáčí na telefon zase. No a tady můžeme vidět tuningový sraz. Taký hud. Opět to nějaký auto, aha, aha, nějaký hud. Tady tohle auto mě zaujalo, protože ne, že by měl jako nějakou jinou barvu, ale že nemá texturu. že nemá polep, který má všechny možné obrázky na sobě. Tady tenhle má polep přímo ve sklech. Je to něco novýho? Nebo ne, domsne. Polepy? No, ne, polepy už byly, polepy na auta byly, přišly na auta. Jo, ale nějaký specifický, jo samozřejmě v tom předešlém frameu. poprvé tam máme uh, uh -huh. fyziku vlasů v akci. Uh, to, to se tam ukáže ještě hodněkrát. No a to je prostě tuningový vidíme velký kola. To... Nevím, nevím, jak moc to půjde oproti GTA 5 vytunit, ale... Podle mě víc, podle mě oni, oni, vždycky přicházejí neustále, rozvíjejí ten tuning prostě těch aut a bude to, jak někdo píše v chatu, velký huge. Šlo, šlo v já GTA 5 si nainstalovat takovýhle velký kola, prostě na běžný auto. No a tam bylo takovýhle auto už defaultně s takovýma kolama. No, mám no já, já, vím, že tam byl, že tam byl prostě lowrider, že to šlo takhle, ale že by si prostě vzal auto a vybral by si, že tam bude mít velký kola a bude, jez, budeš jezdit takhle půl metru nad zemí. Šlo no. Jo, oké. Okay, jo, jo. Okay. Dobrý, samozřejmě zna, značka to Vice City, všechno je prostě barevný jak svině. Je to živý, no, je to živý. No tady, to ale... nejlepší pro ty, co se báli o své GTAčko, máme tady obdobu Vanilla Unicornu ve Vice City a to se jmenuje... Už jsem zapomněl, Make jak se rain. to jmenuje. Make it rain Mondays, tam se... To je event zrovna, ale jmenuje se to trošičku jinak. Borka tady no. twerkuje, Borec na ní uh, stříká peníze... Když tam také budou nosit to víno v těch prskavkách. Jo, to je hustý, tady mají šampu z prskavkách, vypadá to, vypadá to jako hodně zábavy v jeden moment. Na, na, to jsem strašně zvědavý, kolik těch propů ta hra nabídne, víš co, kolik ty NPCčka budou schopní nosit jako i itemu, víš, jako to různý kravinky, ty detaily, ty budou dělat podle mě strašně moc v tom GTAčku, víš co, které třeba bude, bude žádat piškot třeba, víš co, to bude super. Jo, jako jo, no. Jinak tady vpravo můžeme vidět Eh, nějakou borku, jak dělá lapdance ve stoje Cápkovi a já nevím, jestli se u toho kouká na telefon, jako že si to natáčí, protože mu tam něco svítí v rukách. Ale to je asi jedno, ne. no, to, to, bych, no tady vpravo úplně. A tě vidíš. Uh, něká, jo, kouměr, něco tam, jo, zase, jeho zase se tam, byl... no, je A mu ruce, tak jestli si to točí, anebo si u toho hraje Raid Shadow Legends. Víš co? Já si myslím, že to první, jak jsi říkal, to by bylo mnohem reálnější v tu danou chvíli. Jo, ale zase v ten moment, co tam točí, jako má to nějak blízko. Okay, to je... <laughs> Období Pabla is coming in 2025. Jo, Pablo postane <laughs> z mrtvých. Tady má vlastně ten borec, který tady dělá ten make Train a tou cápkou, co tam tverkuje. Jo, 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 tyhle tam je prachu, je vlastně ty vole. Tak vypadá jako ten samý bodec se potom tady, možná, ale ne, možná to je jenom stejný ten, protože ten má ty dready úplně jiný. A buď to je tohle to to nějaká dobře. specifická postavička, nebo buď to můžeme vidět nějaký charakter, který je důležitý pro příběh, anebo možnost customizace, která v té hře bude, že tam máš několik různých řetězů, zlatý zuby, zlatý brýle, všechny možný tetování. Samozřejmě gangstři, totálně větí, the island boy. Já jsem, Ale... <laughs> já jsem strašně zvědavý na jednu věc. Uh, dejme tomu, že GTA 5 dělala hodně to, že takový ty postavy, jako co se staly součástí toho příběhu, tak byly vždycky malinko víc propracovaný, já to chápu, víc propracovaný, jak NPCčka. Mm -hmm. Víš, jako klasický NPC, který chodí po ulici, tak neměli takový detail jako v té tváře a to celkově ty postavy, jako ty, co se podíleli nebo byli součástí nějak jako toho tvýho mm -hmm. příběhu s tou postavou. A myslím si, že tohle GTAčko to tak mít nebude, že prostě všechny postavy ano. budou pěkně vytvarované, bude to jako detailní, což no, je jako Za těch deset let určitě Rockstar hodně pochopil, že ten online bude z dlouhodobého hlediska tahat tu hru mnohem víc než nějaký single player, takže bych se fakt nedivil, kdyby do toho můjťáku a do té customizace šlo mnohem více práce a lidi tam měli mnohem více otevřené možnosti. Jo a právě proto si jak jsme se bavili, že dokázali vymyslet nějak jako tu optimalizaci pro ty NPCčka, tak na úkor toho právě to všechno bude doplňovaný tou, tou kvalitou jako těch postav, že to bude insane za mě a já tomu věřím, že to bude dobrý ale hmm. uvidím až přijde gameplay trailer jako přímo gameplay Jo, jo, tak tady máme opět pohled na noční Vice City, opět vidíme tu vistu, kolik těch mrakodrapů tam je, jak veliký je to centrum. Tady tenhle strip mezi vodou taky vypadá prostě úžasně. Pravo opět pojízdná jachta. to je a... ten ostrov, kde měl vilu ten Dias, tohleto. Jo, to tady vypadá jako nějaký fakt jako VIP ostrov. Tam, tam je tamhle vpravo nahoře, jak je ten most, No. naproti, jak je ta tak napravo, měl vilu, jestli to je z té strany, tak ten, tam měl vilu ten Dias. Jo? Aha, ještě, aha. Na, ještě nahoře, ještě víc jako... A i ten už měl ostrov černý. Ne, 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 nalevo, na víc jak jede ta hlavní silnice, ta hlavní, táhne se ta hlavní silnice, tak teď napravo v tom lesíčku tam, jakoby, tam, ano, tam, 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 aha, tam, wow. tam, si pamatuju, že měl vilu, vil, vil, vilu, Dias. Jestli to je z tohohle pohledu, tak tam bude nějaká vila, podle mě. Okay, ale, ale. Okay. No, tady můžeme víc vidět. ty auta importované z GTA 5. -ky. Včera lidi říkali, že jim nepřišlo, že jsou moc detailní. Je to možný. Je to možný je možný, že prostě ještě na autech si nedali práci, aby vypadaly detailnějc. Stoprocentně to je nějakým způsobem kopy pasnutý z GTA 5. -ky. Zbytečně by si to stěžovali. Vidíme tady nějaký obezdáka, spoustu reference, číta. Uh... Ne, ten, toto Ferrari, to bílý, tak to bylo přímo ve Vice City, toho tvýho parťáka, jak se jmenoval, ten, toho toho parťák jak chodil v tom bílém saku, ježíš, jak se jmenoval, to budou lidi to v chatu vědět. Ale... To v tom jezdil, v tom ve Vice City. Lance, jo, Lance, jo, přesně. Okay, tak třeba je to Lance, opět vidíme, jak je to barvitý, Boardwalk, Hotel Dixon. Počkej, to je Ocean View Hot Motel. Že, by tam, byla, že tam byla, nějaká propojenost s Alanem Wakem, to asi ne. Tohle um, to ružový. to růžový. Len si jezdil v Lambu, Len si je mrtvý. Okay, ok, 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 dobrý, dobrý. Ok, tak jo, já jsem, to teda přišlo, ale hrozně podobný, to je v tom, no. No, tady je, je nějaký Lamborghini, krásný. A je, je z toho prostě vidět, jak, jak to je neskutečně barvitý já jsem to ještě neřekl, ale na mě celý ten trailer působí strašně jako cyberpunk. Chci právě to vyložit jak cyberpunk v současnosti. Takovej. No. Všichni jsou všichni jsou barevní, všichni se nějakým extrémním způsobem snaží působit na svět, jo. Je to celý takový chaotický. Všechny ty leony, leony neony. <laughs> no a tady <laughs> vidíme druhý klu vidíme druhý klub, který vlastně nebyl v GTA 5. To je prostě běžný noční klub, kde je prostě DJ a lidi tam tancují. Samozřejmě může to být zase nějaká specifická story mise, kde se to bude dít jenom jednou, ale je možný, že také ne. Akorát já nevím, jaká zábava by byla prostě jít do nočního klubu a poslouchat hudbu ale... a dávat... Jo, vypadá to, že tam je nějaká orientální výzdoba. To bude že... nějaký frakce bez tak nějaký vz, nějakého příběhu podle mě. Víš co, že tam bude nějaký prostě jacuzza nebo něco takovýho. To bude je, je to mít možný, možný klub, no. třeba. Je to možný. Tak tady tohle opět se líbí pro tebe. další nádherný záběr na tu krásnou vodu. Dlouhý most, ten teda vedoucí jo. kam. A, a vidíme to tady plovoucí nákladní loď. Jo. Opět tu, to jak to jsme mělo viděli. Mělo prostřed. Tohle je jezero. To by mělo bry, bry, bry by tam mělo být jezero, který bude uprostřed té mapy a vlastně z každého toho rohu bude to město, takže tohle by mělo být uprostřed mapy. To nemůže mapy být, jezero. To, to nevím, prej, to být jezero. Já nevím, prý to má jezero nějaký tako, obrovský Takovýhle trajekt by plul po jezeře, jo? Proč ne, když to dobře bude udělaný? a bych řekl, že to je prostě souostroví, že už jako, že tam mají propojený nějak mosty s těma ostrovama, ale takovýhle, takovýhle Říkaj, lodě, být... určitě, určitě by si nekoupil super jachtu, aby si... <laughs> A vy si plou po jezeře, ne? Hele, na Vltavě taky jezdí s jachtama. Jako fakt? Aha. Nebo s A jachtama, to... s těma A tak to jsou výletní lodě, to pronajímají lidem, že jo? Aby ne, obytní lodičky. Prahou. Aha. To... To... Okay, no. <laughs> ne, tyhle ty šlapacíku. klasický lodičky, obyditelné vobyt, ty jezdí po Vltavě. Každopádně, tak to se nedal na jezero. já si myslím, že, já si myslím, že to... Není. Ok, pokud to, to není jezero, dobře. Centrální jezero, že se vlastně s tím No, a viděl jsem dvě analýzy, nebo dvě analýzy. Jeden vodec, co analyzoval tu hru, tak říká, že tohle je Lucia. Jo, toto je asi shot, který se nejvíc lidem utkne v paměti, protože Borka tady dělá vyloženě trstrepu. A jestli je to Lucia, tak je to asi jako hodně v late gameu, protože už je přebarvená ty vole, nalíčená. Jako můžeme to říct úplně mm. jednoduše a to. Podle toho znamínka, co má tady pod vokem, takže já se kouknu tady na ten záběr a tady nemá znamínko, takže to Lucia není. Je to prostě jenom nějaká, tak. nějaká rich bitch, co tady dělá na kameru Trstrap. Můžeme vidět, že Boob Jiggle v této hře existuje a opět obrovský level detailu. Myslím si, že čokol čokolitové přání se opravdu naplnili, <laughs> protože... <laughs> Počkej, počkej, co ti myslíš jako? Tak bavili jsme se čokolit, s čoklitem JJM, to je ten, co dělal uh, Pedra uh, od Vízlu, RPčku, no. RPL. No. A on no, jako, no, že se, no, no. Že se čeká, na, že se těší na šestku a hlavní důvod, <laughs> co jako řekl jako první, že je to, že, že ty ženský konečně udělají, aby vypadali jako ženský, kámo, to bude skvělý, vole. <laughs> no a tady fakt může vidět, že ty ženský jsou fakt jako krev a mlíko. Jo, neviděl jsem tam by byli vyslyšeny. Jo, přesně tak. V té pětce byly NPC, ženský hlavně ty hratelné postavy, byly takový uh, strašně maskulinní, byly vejškově a i vyšší, jak chlapy. Uh, tady jsou takový hodně menší a kulatější. Neviděl jo, jsem uh... jedinou ženskou, která by byla vysoká a hubená. I by když tady paradoxně paradoxy tady vidím nějakou zrovna, která vypadá, jako, Vy... že je slim, ale můžeme vidět, že mají jiné výšky. Což by bylo teda Brutus, kdyby se povedlo. Protože Pájo, protože Redetko už to taky mělo, že byly různé velikosti postav. Jo, Pamatujiš, to je super, tam už to bylo. To je super. Ale GTA 5 to neměla. A to mi teda hrozně vadilo, třeba, jo, že no. prostě když si ta holka vzala podpatky, tak byla vyšší, jak ty, a ty byl nějaký šuflikant vedlený. To bylo takový jako. Mm -hmm. Hele, Ale je to jasný, trošičku já, problém, já... Když, si dáš, když si dáš nastavitelnou výšku, protože pak se ti může stát, že některé oblečení může klipovat, když se to hodí na postavu, která je o dost vyšší. Takže. Potom s tím ti tí artisti musí počítat, ale... Dobře. Jako... Tadle hra už by s tím nějakým způsobem mohla naložit. A opět zase... Brutální hair physics, každej ten vlas prostě... Je to luxusní, je to luxusní. Jako tohle jestli bude přímo v té hře, tak... To bude... To bude fakt brutálno. To je fakt jako simulace... Mm. Normálních běžných vlasů implementovaných poslední technologie. Tady nápis Vice samozřejmě, kdyby ještě někdo nevěděl, že to je Vice City. Z toho asi jako moc nevyčteme. A... a, tady je ten segment, kde vlastně se ten trailer snaží ukázat, tak celý svět ty vole po covidu žije jenom přes internet a sociální sítě, takže tady vám ukazujeme, jak moc prostě budou lidi žít skrze tyhle ty TikToky. Nevím, jestli Ale to je tohle je TikTok, jako. anebo nějaká obdoba Instagramu a viděl jsem tam ikonku, která se tam později ukáže, která vypadá jak uh, obdoba Instagram uh, ikonky. Tady máme Dead Bot Squad, I Puppy, Save Some Sugar Baby for the Rest of Us. Což uh, z čeho no, si můžete vzít cokoliv, až... prostě nějaký bohatý miliardář, to... co tam má prostě svoje Sugar Babies. Je to až moc na ty kokos. Je to, je, to, hodně real, no, je to hodně real. Takový Dan Bilzerian v důchodu. Tak, official coach, No, tady máme profil borce, který loví aligátora z bazénu. Jmenuje se to Official Poach, což nevím, teda, jestli je uh, organizace ochránce zvířat, nebo je to nějaká firma, která uh, odchytává zvířata. Uh, stay alert, Vice City. Remember to check for uninvited guests before the pool party. Což mi teda nezdí moc jako pítá. Pítá by tady k tomuhle záběru napsala: To si děláš ty vole jak to zachází s tím zvířetem, chudák aligátor, ten teďka zažívá takové, takový stres, okamžitě zavřete tohoto člověka, takže pochybuju, že to je parodie na pítu, ale nějaké, nějaká firma, co se stará o to, aby prostě zvířata neměly být tam, kde nemají být. Hmm, a tady jde vidět i ten engine teďka, jako těch mraků, ty trávy, ty to úplně tady vidím, že to je kreditko totálně, jako to prostředí. Jo, tak samozřejmě určitě prostě vzali Red a pokračují dál. Tady jinak, no, tady. V ten, jinak, ten jinak, moment, no. Jak ta animace toho aligátora jako z toho, to zase vypadá jako pre-rendered. No a tady máme zase něco, co si lidi zapamatujou nejvíce celého Dále. traileru a to je prostě Borka, která pro Cloud klečí na střeše a vrtí prdelí ty vole jak vo život profesionální twerking. Tak <laughs> je zachycený na Instagram. Jo, Jiggle Physics teda v plném proudu, absolutně realistické. Have a, a wise day. Have a wise day. Someone called the Department of Transport on this dump truck. Jo, takže ta zajímavý komentář a opět můžeme vidět uh, opravdu propracované her physics. Jaký to lítá v ksichtě. Jako, když se dívám na tyhle ty záběry, tak se nedivím, že... Že se byla klávesice. Že si myslím, že je to pre-rendered, jo, protože pak jako to, jak ty vlasy, to vypadá strašně realisticky. Počkej, počkej, počkej. Pamatuj si The LA Noir, nebo jak se to jmenovala ta hra, kterou vydal Rockstar, pamatuj si? No. Tam přece přišli jsou technologií, že nás v obličeje. No. Víš, jak tam nasnímali obličeje a pak to replikovali v té hře. Což hmm. byla taky revoluce v Rockstaru a já bych se vůbec nedivil, protože Rockstar na to má dělat prostě tohleto. Proč by nemohli jako... v dnešní doba, rok 2023-2004. Oni do je, toho skoro. šli s tím, že tak. prostě, že nic jiného, než perfekce, no. No tak tohle to podle mě jako v dnešní době, pokud rockstar chce, tak to udělá ty ksichty, aby ty uh, ty pohyby kortů a všeho prostě fakt bylo promakaný. A oni to udělají Já prostě věřím, že tohle žádný pre-render není. A je to jenom prostě nějaká scéna, kterou třeba si připravili. Ale jako co se týče toho, tak je to engine za mě stále si zatím stojím, nevím jak ostatní si souhlasí, ale okay, já, já, jsem za to, že to je z Já bych tomu taky zatím věřil, no. Tak, tady máme nějaký nelegální závod zase, tady driftujou, zase se tam asi můžou spoustu lidí vyřádit a vidět spoustu aut, který se navrátili z GTA 5, ale jinak z tohohle shotu toho moc vidět nejde. Tak tady máme další social post, tady už můžeme vidět, že tam rovnou budou během live streamu asi nějaký komentáře. Best song right now, long time coming, we really out chia. Ayo, catch a vibe. Může vidět spoustu Gen Z Fina spin da block with this one. This is the shit bomb. Hele, popravdě na tohle nevím, jestli se tak úplně fixovat na tenhle ten overlay, který tam je. Jestli opravdu to bude součástí jako nějak hry, jestli to nebudou fakt jenom nějaký jako videa, ale jestli to bude nějaká mechanika, to si nejsem jistý teda no. Jestli Taky tam, nevím. Můžeš takový vytáhnout telefon a psát tam jako nějaký toto. Nejsem si jistý vůbec. Taky si nejsem jistý. Jako zcela jistě tam bude, uh, buď to jako uh, prostředek, jak advancovat ten příběh, nebo prostě Hele. tam budeš moc koukat na random profily, tady těch pre-rendered videí. Hele, to to, někdo za Prime když to srovnám s GTA 5 kou, trailerem, tak jak tam byl taky záběr, jak se tam fréři jdou na procházku na Mount Chiliad, už tam je ten záběr, jak tam jdou s těma batohama na Mount Chiliad, jo. Tak v realita byla úplně jiná, ty si tam šel vlastně jako s nějakým no. batuškem, možná stejně tě naháněla puma nebo že zabila, že jo, <lávědět> tak bych to no. viděl podobně. Je, je jako true, no. True. ale byla to aktivita, <koh> co si mohl dělat, tak možná tohle to bude něco, co lidi budou moc dělat v tom onlineu. Jestli prostě takhle budou točit songy a budou si to moc natočit z, z tohohle úhlu a dát si to na svůj sociální profil a v ostatní lidi na tom sociálním profilu to budou moc vidět, nevím. Tady máme mm -hmm. typickou, uh, jestli to chápu dobře, Florida situaci, že prostě aligátor nakráčí do benzínky. Hm. Ne, to tam ne, ne, nevím, jestli to bude možný v té hře, asi jo. Asi... Jste... Si, tam někdo, tam otevře obchod a jednou tam přijde tohleto, pane, no PC, tady mám krokony ale možná nějaký vedlejšák to bude. Tak. Jediný záběr, kde je vidět policie v akci, dokonce i z headcamu, ne, z bodycamu, z bodycamu. Možná to, je záběr to, toho, že policajti budou mít funkční bodycamy, který, který, si potom budou moc jako takhle ukazovat. By bylo uh, taky můžu, k ještě, můžu K tomu jenom ještě v suvku. Já si, no. hele, tady u toho budu hodně skeptický. Přijde mi, že to třeba bude nějaká jako scéna. Víš, jak byl v GTA 5 se televize, jak jsme koukali na nějaký ty pořady. Tak jestli tohle není nějaká no. jenom jakoby scripted scéna, prostě udělaná jako pro nějaký video. Třeba to nebude vůbec jako tohle to tam, ale nechci jako zabrhovat, že by to tam ale mohlo vím... být. Vím, že uh, už na tom KKRPčku byli schodní namodifikovat, že vlastně bezpečností kamery pořizovali nějaký záznam, který si mohl kdykoliv jako vytáhnout. Ale mm -hmm. nikdy jsem to neviděl v akci, ale jestli jsem to dobře pochopil, tak to prostě fungovalo tak, že když někde byla kamera, tak si to potom mohl jako z toho vytáhnout a kouknout se, jak to vypadalo. Asi s formou toho, že prostě ten server si tam dal svého hráče a prostě natáčel tak jak z jeho POV, co se tam dělo. Že tady máme nějaký zátah policejní a tady máme další a podle mě asi největší známku toho, že ta politická korektnost v tomhle díle asi nebude tolik, jak se lidi báli, protože tady policajt, já tady je asi další záběr, kde policie v akci, ale policajt tady honí nějakýho muže, který je docela dost tři v plavkách a ku podivu ho nemůže dohonit. Tak pardon, pardon, už jsem musel Komentář u toho je, usually gotta hit the strip club to see jiggle like that for uh -huh. jo, to, což překladuje něco jako, no, většinou musím jít do strip klubu, abych viděl, jak se něco takhle třese, for real, Takový lehký fat-shaming, což by se určitě social justice warriorům vůbec nelíbilo. Ale tady v této hře skrze nějakou postavu to tam je. Takže kdyby ta hra chtěla být fakt jako no. korektní, jak je to teďka docela běžný, tak by se tady tohleto mm. neobjevilo už v traileru prvním na tu hru. Jo, to samozřejmě. By to bylo, korektní. To no právě že, já, já vím, v GTAčko nikdy nebylo korektní. GTAčko vždycky bylo no. přes čáru, že jo. Ale lidi se báli lidi se báli, že vzhledem k tomu, že prostě momentálně je svět takový, jaký je, takže prostě to GTAčko uh, zahodí to, co dělalo, nebo to, čím vystupovalo taky z DAVu a prostě bude se snažit nikoho neurazit. Pro mě jako je to u spousta her teďka. Jo, takže tady máme další známku toho, že uh, si to snaží zachovat. Neříkám, že to bude stejně politicky nekorektní jako minulý díly, ale Máme tady známky toho, že ta úplná politická korektnost tam nebude. No, tak jasná, tady tak... máme prvního pořádního vidláka. Tohle <laughs> už to tohle se určitě líbilo Hedimu. To je, ale úplně, to je celý Hedy, tohle, <laughs> to je, tohleto, víš co? Jo, to je, tohle je Hedyho budoucí charakter. <laughs> pořádnej, pořádnej americký redneck, ty vole. Akorát bude v růžovým, pozor. Převed si to do růžový, jo? A fialový. jo, jo. jo. Ale jenom v Leonidě je braní se za rozkrok, omluvá za špatné řízení. <laughs> a ještě, ještě, jezdí taxíkem, ty vole, úplnej, úplnej hedy, no. <laughs> Že natočil si borce, jak, jak byla z taxíku. Tady máme dalšího Florida manna, a opět máme záběr na polep. Co máme na ty polepy? Vice, vinil, Vinyl, Crosstown, Vrep, Like, nevím, něco. A to tam potím toto, to vy tak to customs, nebo co tam je, to bude ta dílna možná, třeba název té dílny, tam to... Hashtag right, write... right, cross, nevím, něco takového, right OG custom, customs, nevím. A ne To bude nějaká dílna teda, no. Nějaká okay. dílna, taj... tady, máme další instanci Florida opět mu vlajou vlasy, ve větru, her Physics, at the best, můžeme vidět pravý gangsterský rifle o pět čísel větší, než skutečně bys si měl nosit, i s páskem a samozřejmě totálně vytáhlý trenky, to je tvojí prdel. To je American style, man. A stojí mezi volantem a svým, ne nevím, nevím jak to zvládá. No tady máme další příklad Florida Thomas uh, and Tomáš Angelov, ve... jo, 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 já jsem se to usmál. Tomáš Angelov v alternativní <laughs> dimenzi, kde ho nezabili ve dvojce, no. Tady. trošku <laughs> na Zalejvá trávník. Přijde mi, že ho zalejvá až moc, protože tam pod sebou má vyloženě bažinu. Alerty jsou on. Michale, možná je to zase klíno. No a má, je, na sobě, má, na sobě, velice zajímavé plavky. To no, tak je léto, je vetro, proč ne, víť, jako zase. Možná, možná takový jeep na Floridu, že tam fakt mají tolik zařízlejk polavek, že tam chodí i takhle staří muži, jenom když jdou zalejit trávník, no. Jako jestli tohle tam uvidím, tak to, to nevím, jestli zvládnu. No jestli to takhle uvidíš, tak to bude další Hedio charakter, ty vole, to bude hnedka ten druhý. No ne, takhle bude vypadat Robův charakter. <laughs> Rob ty vole, úplně, ale, úplně, úplně, to je jasné. Uh. No a tady máme další známku toho, že tady bude určitá redneck frakce. Vzadu můžeme vidět dva lidi, jak se fajtějí v bahně. Jestli to bude nějaká vedlejší aktivita, nevím. Ale opět můžeme vidět, jak jsou ty NPCčka zamazaný brutálně. Opět krásný attention to detail, ty vole. 30 korunky. Každopádně Borka, veliká sympaťačka. <laughs> nevím, co tam dělá. Ke konci. Co nějaký... Jak nomádi se cyberpunku, či? Jo, úplně no, úplně. Zase tetování, vodbahna, zádu, monster track, můžeme vidět zprava. A jo, je tam, no. Nějaký dirt racing, vidím tam vlajku na cíl, takže nějaký event, kde se závodí v bahně. No a tady máme dual wielding kladiv. <laughs> Já bych řekl, insane, že typická keren prostě. Prostě typická keren. A i, a i podobný hairstyle, a i ty braille prostě, tohle to je podle mě vyobrazení k RNGTáčku. Má ty dvě kladiva připravená na to, udělat pořádek ve svým sousedství. Neighborhood Watch don't play around in Hamlet. Což je, vypadá jako název městečka nějakýho. Možná Hamlet je druhá, to druhé městečko, který tam bude. Jaké víc oddělené od hlavního města, takový to vidlácký. Reference na tohle z Florida jména. Florida woman. What no the ta Aha. Takže tady říká ta žena, že back. Vypadá teda úplně jinak, aby někdo nežaloval nebo tak něco. Ale je to teda reference na, na reálnou ženu, která utočila na auta kladivama. Mm, a tam za tebou to auto, tam je, ne, za ní, jak je to auto, tak taky domlácený úplně, že jo? Jo. To vidíš na tom čelním sklep. No, podívej se na jo, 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 true, to true. aha. No, takže ji tam dali a vyobrazili jak úplně typickou Karen. Prostě stejný věk, stejný oblečení, a potom co vylez ráno úplně. z postele, stejný vlasy a stejný brejlet. Co chce mít svůj klid, evidentně ho nemá, tak... No, no, no. A tohle opět vypadá jako nějaká ta party v Hamletu, takže tohle jsou podle mě záběry z toho druhého města, kde to bude zase jako typický rednecký vidlákov. Lidi budou chlastat. Outside, no. Jo, jo, lidi budou chlastat, ty vole. <coughs> dual wieldovat kladiva, závodit v bahně. A... No. No prostě... Takový ty prostě, party výstup stoli, jo, jo, prostě, jo. No, jestli no. To seš ty potom, co dvakrát vyhraješ Pong. To slova. Třeba by měl dělat ještě ten Pavel, normálně. Nemyslím vážně. Jak jako? že ty víš, no to je... bez komentáře tohle. No. Tak, tady už vidíme záběr asi přímo z nějaké kasceny. Protože se tam objeví ten poprvý druhý hratelný charakter příběhu a to je Jason. Uh, je zřejmě taky latino, ale ten billboard je další věc, která poukazuje na tu satiru, která zůstává v té hře a to je prostě na nějaký antidepresant, nějaký lék na deprese, který vlastně má vedlejší efekt toho, že prostě jsi potom bez emocí. Sice jako nemáš deprese, ale nemáš ani emoce, protože ti to kompletně utlumí všechno, co cítíš, takže nemůžeš cítit ani jako ty pozitivní emoce. Jo, a oni to prostě mm. propagujou v takovým strašně veselým stylu, že vylečí emoce. Jo, jo. to uvidí, no. Ale to je taky nějaká reference na něco Irel, co se stalo v Americe, prej. Jo. No, nebo Čeky to říkal, teda lidi mu to jako v četu jako, jo, jako, jo, jo, jako že jo, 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 že to je pravda, tak nevím, no. No tak... To se nevím. můžeš podívat tu, ne, nevím, no to co tím tím myslím, tam jo. o tom mluvil. něco, nevím, že v Americe myslím. bylo nějaká závislost na práškách nebo něco takového, nevím. No to jo, to tam mají dlouhodobě problém s opiáty, no. No, tak asi na tohle svým způsobem mělo pravděpodobně to být jako reference, ale... Ale... Že lidi předepisují opiáty na všechno, na všechno možnou bolest a pak se na tom stanou závislí a protože je to drahý, tak přejdou na heroin. Mm -hmm, Ale nevím, jasný, proč no. by to, nevím, proč by to měla být reference na to, jako to, že prášek proti depresi ještě neznamená, že to je opiát. Ale OK. Tak. Co pak můžeš podívat, no, uvidíš, jako to, to co ti to dá. No, tady vidíme policajty. <laughs> Jeden auto co? je zelený, druhý je Deputy. taky zelený. Jsou šerifové, nevím teda, jestli, mm -hmm, jestli šerifové jo. budou hlavní policejní složka přímo ve Vice City. Jestli to Každý jestli budou... Každý město bude jako... svý policajty. Hmm. 100% to pokud jako to věřím, že každý počkej. město bude mít vlastní složku. Počkej, ale tady vidím tu Luciu, že má to znamínko pod vokem. Takže zase, what the fuck, tak je to ona nebo počkej, ne? Počkej. Ale tady zase nemá ty znamínka na bradě, ne, jsou to jiný ženský koukni asi. Na, koukni na ten nos, koukni na ten nos, podle nosu poznáš. Já nevím no. Dej nos a poznáš podle nosu. Já to, to, to nepoznám prostě. To nepoznám, tady ty, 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 ty obě vypadají jakoby obličej podobně, no. Má jiný ňadrata. To poznáš jak, ty vole? Jako jo, no, má pravdu, Jak to ale poznáš to menší. podle cecku, ježíš, byl taky daj v a, a tak protože má asi na sebe jiný, jinou podprsenku, ale ne? by přece tak, ale takhle přece by to nevymáčklo úplně. No to, ty vole, oši. Ne, souhlasím, má pravdu, ten týpek, co to napsal, má pravdu, souhlasím. Dobrý point, už vy vůbec nevíte, vůbec nevíte, jak to funguje <laughs> s ryskýma. A proč by... Počkej, počkej, <clears throat> OK. Myslíš si, že to je dobře, když to srovnáme, že to je nějaká fáze toho příběhu, že ta Fredka už má prachy, tak si jako nechala, jako Nenechale, já ti říkám jenom, že když si dáš kozy do plavek, tak je to úplně jiný, jako když si je dáš do ale normální tohle to... podprsenky neslo, a do trička. Ranně, ale... Ty plavky tohle to, tohle můžou rozdíl, mít tohle... prostě jiný obvod, prostě můžou a mít jiný tohle... obvod, můžou ti ty kozy stahovat víc, můžou mít jiný košíčky, můžou je mít ty košíčky vyslaný, takže ty cecky budou nadnášet víc, takže budou vypadat, posledně, že prostě jich tam to přistávací... je víc. A tady prostě. to přistávací runway, tam je to Alpy, to je rozdíl. To je kurňa rozdíl, to nemůžeš srovnovat letiště Tak to teda zálepava. nejsou Alpy, kámo, jenom to ti připadá, co? že to jsou Alpy jenom protože je to zmáčklý. Takhle. Ne, dej, dej to malinko dal. A kámo, Pavle, podívej se na to. Na co? To není vona. Já ti říkám, že to je, já ti neříkám, že to je vona, jenom ti říkám, že podle kosto fakt nemůžeš určovat, že jo. Počkej, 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 počkej. Ty tady ani nevidíš celý ty cecky, když tam z nich máš jenom polovinu. Ale musíš dát jinou, ta třeba, jinde, jinde ještě ta holčina. Ta ne, jedno, prostě, ještě, prostě tam, to není ona, to prostě samou. to není ona, vidíme, tam, vidíme tam prostě jiný znamínka <laughs> kompletně, tady mají své první prachy, ujíždějí před policajtama a tady máme první záběr na Weasel News. Vidíme, že Weasel News bude nějakým způsobem... Důležitý, I když teda nevím, proč by tam byly záběry z nějaký random bouračky. Opět tady máme auto, který převáží pneumatiky, takže spíš řeš, že by to bylo nějaké auto, co by mohlo převážet cokoliv, tak je to prostě přesný model auta, co převáží pneumatiky specificky. A diesel mm -hmm. news, no. Jako já bych rád přemýšlel nad tím, že to bude jako nějaký prostě nějaká entita, která bude generovat prostě zprávy po každý, když se uh, těm NPCčkám povede udělat nějaký průser přímo v té hře, ale to je tak kurva nadčasový, že spíš bych si typnul, že to bude nějaký předem natočený obsah, který okay. si budeš moct rozkliknout v nějaký aplikaci, anebo to bude zase prostředek, aby to advancovalo ten příběh. Jinak zdravím Vojtu. Ty, v ty myslíš jako, že prostě ty uděláš třeba nějaký průšvih a oni to budou pak vysílat v televizi jako jo, že třeba někde stříhá, nebo tak, okej. Okay. Jako, to možný to je teoreticky, možný to jde, jako, jako udělat by to šlo, ale... Jako v době v době deep learning technologií a large, large language modelů, kde prostě ti to je schopný vygenerovat obrázek úplně z hovna, tak bych se nedivil s tím, jak Rockstar se snaží dělat všechno next level u tohohle dílu. I by prostě fakt tam byl nějaký algoritmus, který každý, když se něco stane, tak vygeneroval prostě reportáž Weasel News. Ohledně no toho. jasně, je to možný, jo, určitě, s tím souhlasím, jako že by ta technologie je taková, jako nevě... toho AIčka, nevěřím tam mohlo tomu. Klidně. Podle mě pravděpodobnější bude, že to je prostě pre-rendered, ale bylo by to fakt ne... jako next level a je to možný, že by to mohlo být. A byl bych rád, kdyby mm, to mm. tak bylo, protože by to zase jako dodalo mnohem víc a. Uh mnohem víc života do toho světa. No určitě, pak, tady máme, pak tady máme opět zase nějakou reportáž. Mega Bum, Mundo News, tady můžeme poprvé vidět tu ikonku, která připomíná Instagram, místo toho aby to byl foťák, tak je to nějaký srdíčko ve čtverečku. A mm. můžeme vidět, že, že tam jsou zprávy i ve španělštině. Mega Noticias, což už teda spíš vypadá jako na něco pre-rendered. Něco, co asi vidí v tom příběhu ve zprávách, a taky můžeme z toho vidět, zase, jaký detaily ty postavy můžou mít. Můžeš mít uh, různý tetování. Taky máš takovýhle tetování. Uh, je to je televize, no. Vlasy jsou celý fialový, takže nedá se z toho určitě. Si můžeš mít jako více barev na hlavě. Tady máme nějaký zase event na uh, kroskách prostě projíždějí městem, ignorujou policajty, je opět Weasel News reportáž. Leonida man sucked up in water spout, demands the city buy him a new suit. <laughs> Ještě přímá parodie na Florida man zase. Klasicky. Tam to bude, tam bude hodně referencí, jako s tím se určitě počítá, jo, to bude jo, jo, to je tam... přijde, no. To je... No, to bude parodie na Floridu jak blázen. to <coughs> je klasika. Tak. Tady můžeme vidět cápka, který opět ukazuje, že všechny NPC tam nebudou čistě jenom uh, prostě normálního buildu, že tam se objeví i lidi, co jsou při těle. Samozřejmě může se zase jednat o nějaký příběhový charakter. A tady vlevo vidíme zase tag at high rollers Meg což je zase nějaká sociální, nějaká sociální stránka lika, na lika, tom Instagramu. Se. Možná tamhle to je lík nějaký radové stanice, tamhle to, co je na tom oranžovém autě, na tom skle nalepený, ten Sound for Sound. For sound. sound for Sound, Anebo a tady ne. vidíme taky billboard, ne. tady vidíme billboard, na kterým je napsaný kapslokem Who Hurt You? Což bude možná nějaká jako reklama na nějakýho terapisty, který má je Amerika taky hodně typická. Co si bychom, GTAčko to taky hodně dělá prdel, že všichni mají ho terapeuta, a chodí se k němu vykecávat pravidelně, aby to pomohlo se s hmm, psychikou. Hmm. No a tady máme opět záběry ze začátku, kde je teda učil s Jasonem. A je tam Pizvasr, ano. pizvaser je, je zpátky. Je tam. Ten tam nesmí chybět. I taková, tak Konkrétně nine. Pizvasr nine. Yes, yes, to je nějaká limitovaná edice a vedle je taky kola, která byla i v pětce, jo, to Ečko, nebo co je, to je, je taky to červený, to tam taky bylo, to je prostě. Ale, ale, lidi, co chtějí, aby se zachovala ta nekorektnost, tak už jsou určitě rádi, že vidějí zpátky Pisswasser, protože Pisswasser je, <laughs> to je prostě, <laughs> to je prostě chcanky ve vodě, no, chcanková voda. <laughs> Wasser je voda, <laughs> německý pis je, když si to řekneš anglicky, tak je moč, no. Pis v děvčině samozřejmě neznamená. Chcanky. Možná to Nine je reference jako na to, že přišli za ním a ti producenti a říkali Hele, Pis vasr, už tam nechcem. Pis vasr, už ne v tom dalším díle. Tak přidali Pis ne. Vásr, ne. Do hry. Koukej na májno. ty její cecky, žádné nemá. Prosím tě, přestaň řešit její cecky, kurva, <laughs> fakt už, ty vole. jste <hý> pane. Actually, Počkej, koukám na ty cecky, já to nebudu řešit, vole. Ne, Asi budeme si tam si mít lepší to... záběr na jít počkej si. Ty se fakt na to fixuješ, Pavle? Ne. Počkej, tady, co to je? Z... Zbraňová zástavárna, jakože zástavárna, do který přijdeš a necháš tam svoji bouchačku a oni ti za ní zaplatí. Yes. Klasická Amerika. To se může dít jenom ve Floridě. Tak, tady vidíme, jak driftí, nějaký cinematický příběhový záběr, asi jak zdrhají ze svojí první uh, VHS shoes, ze svojí první mm -hmm. vykrádačky. Mm -hmm. A tady máme teda potvrzení, že ty dva protagonisti jsou teda milenci. Původně se říkalo, že to budou sourozenci, ale podle tohohle to asi nevypadá. Teda pokud... To sluchy, já bych to měl takový... Pokud to, takový, uh, to není v obojí, hele. Pokud to není já v obojí. To mám tak. Protože někdo ti do četu psal, že by to mohl být něco jako, J, jako Lannister a, že o, jak se jmenuje, Ossersaid. No nevím, jasně, jasně, ale tak to by ta hra no. byla z Alabamy okay. a ne z Floridy, že? <těk> <těk> tak. No a můžeme vidět pěkný záběr z boku na jí cecky a já si myslím, že podle tohle můžeme určit, že klidně by to mohla být Lucia v těch plavkách, ale ne, opět já, nej, nejsou tam vidět tolik ty znamínka. samozřejmě mohla si je odstranit později, uvidíme. Nevím. Možná to bude prachy, dále, je, v Ale zpět. Ale v tom příběhu podle mě se bude něco dít ještě, tak jako mě na místě, že by se třeba jako holčička chtěla poupgradovat, když má prachy, že jo, logicky. No jasně, To no. jako nemůžeme vůbec zabrhnout. No, no jasně, to... Jason teda... Já, já si myslím, že to je takový ten kompromis, jakože ano, budeme tam mít ženskou protagonistku, ale vy všichni prí... bílí privilegovaní samci, tady máte generik prostě asi ne white dude, ale prostě generic badass, prostě cápek, který tam bude taky. Teda pokud neumře na začátku toho příběhu, a nezbyte tam jenom samotná ženská, což bude asi podobný outbreak <laughs> jako u Last of Us dvojky, no. By the way, Czechy hledal, kde všude je povolný incest a v USA jen dva státy a ani jeden z nich není Alabama, mám dojem. To je zajímavý, no. Ok, tak, takže, jo no. Tady vykopila dveře, tady, tady, můžeme vidět nějaký ty reklamy. Logger Light Drake Dignity. To je ta třetí značka piva. S... Petty Forever. Počkej, co to znamená Petty Forever? Je to Petty Forever? Ale to asi není, to asi není duha, jakože LGBT. No a ještě tam, ještě tam nějaký sknírem. knírem, to nevím. Či jako, či jako hlava vyobrazená. No a tady jdou do další vykrádačky a tentokrát vykrádají, no možná je to ta sámoška, sámoška. nevím. Každopádně, mm. fakt už teda no, máme... Každopádně. Podle mě, podle příběhů, ze začátku budou fakt jako nějaký povod, že budou vykrádat tady tyhle ty sámošky jako úplně na dno. Mm. A podle mě je ten příběh možný, půjde nahoru v tom, že, jako, jako každý GTA, že jo, začínáš nějak jako z a prostě nebo... vědoste, že jo. No jasně no, jasně no, asi pravděpodobně to tam tak bude, otázka je, jestli nejdřív vyleze z vězení, pak se potká s tím Jasonem a pak začnou krást a pak se do toho dostanou, a nebo začne tím, že bude vykrádat prostě s tím Jasonem a toho Jasona zabijou a pak tam zbyde jenom ona a potom vyleze z vězení a bude to, to prostě to... čistý štít a teprve potom prostě se ten příběh nějakým způsobem bude rozvíjet, no, uvidíme. Uh, každopádně je tam jeden záběr, že opravdu... Asi ne, asi ne. Asi ten Jason tam bude díl, protože máme tu záběr, kde ta Lucia jede uh, v drahým autě, má na sobě drahý šaty, užívá si noční život ve Vice City a ten Jason je tady vidět, že asi řídí, když podle té ofinky. To je on, to je to To si nevím, nevím no, on, tady, on tady má docela jako pořádnej baska, tady to má krásně jako zarovnaný, když Ale... to... Ten tapek, co jí okay. No tak, má, to. tak to tam má takový, takový bobek trochu. No, ale tak se střih taky může změnit, že jo. Přece a koukně na ten nos, to si úplně stejný mi přijde. Počkej, tady v tomhle frameu frame má stejný cut, Takže dost pravděpodobně no, to je to Jason. Samý, no. Je to ten samý paja, no. Asi jo, asi jo. Ale dívejte, jo, možná, možná ta fyzika na to začala působit taky na ty vlasy, že jak zvedl hlavu, tak mu to začalo foukat jako dolů. To hovínko, co tam má. Ale podle, podle toho, podle toho čela taky to vypadá jako Jason, no. Ustřední duo je doslova Ryan Gosling a Eva Mendes Place be okay. be Beyond the Pines 2012. Počkej. Place Beyond the Pines. Oh. Dobrý srovnání. To je možný, no, to je možné. Já jsem ten film neviděl, ale vypadají podobně. Taky ne, no. taky ne, ale takhle, Dobre. když se na to koukneš. A to je tak, asi uh... taky příběh, co se inspiroval příběhem Bonnie a Clyde, že? Akorát teda ten. Ten týpek vypadá hodně bíle, když to tady mně přijde, že, jako, že, je taky latino. Tak OK, já bych teda jenom ještě zbídil ten konec, kde se ukázalo, že přijde v roce 2025. <coughs> Lidi spekulují, že by to mohl být duben 2025, protože zase rozebírali nějaký tričko v GTA Onlineu nový nebo co. Tam jsou nějaký čísla, z toho to vykódovali, ale nevím, no, tady tíhle líkeři nikdy nepřinesli nic pořádného. Uh, ještě možná bychom se mohli odrazit od toho, že tady máme bodykem, který ukazuje nějaký datum a to je 8.4., Což by mohlo mm -hmm. být 8. dubna nebo taky uh, 4. Srpna. By se znalo, jo. Znalme, na tyhle čísla. Na Ameriku, no. Ale, ale může ale to být zase, úplně ráno, no. jako Důležité fixovace. je to, že v tiskovce, která byla tady k tomuhle traileru vydána, tak řekli, že Grand Theft Auto 6 vychází do 2025 na PlayStation 5 a Xbox Series X a S, takže to znamená, že zřejmě se vykašlali na konzole minulé generace na těch už by to asi vypadalo jak prdel, můžeme vidět incident se CyberPunkem, co se snažil uh, grafiku vzít na nový level a strašně si vylámali zuby na tom, že to chtěli udělat uh, hratelný i na předchozí generaci. Protože to fakt nešlo ty vole, to na tom vypadalo fakt vtipně a měli s tím strašnej bole hlav. Ale ne, taky špatný je to, že nezmínili tam PC no. Takže tady tenhle trend, který Rockstar dělal s předchozíma hrama, že nejdřív je vydal na konzole, až potom je vydal na počítači třeba o rok později, který byl u Red Dead, Dead Redemption Grand Theft Auto 5, tak bude pokračovat zřejmě i tady, ale uvidíme třeba časem se ten vývoj nějakým způsobem třeba dožene, těžko říct, těžko říct, ale no, no. vypravte se mentálně na to, že na počítači si můžete zahrát taky až v roce 2026, jo? Ale jako že pro ty, co chtěli, jako, co se těšili na nějaký to RPčko, na nějaký ty namodovaný online a podobně. Je dost možný, Vždycky, že když tohle roce prostě... 2028 p... vychází PlayStation 6, ne? No jako jo, no ale je to něco, co dělali ty firmy doteď, že se snažili ty nové hry dělat hratelný a i na předchozí generaci konzolí, uh, protože PlayStation 5 třeba byl strašně <těk> strašně nedostatkovej, stíhali to vyrábět kvůli covidu a tak, takže spousta lidí zůstalo na té předchozí generaci. Nevím, jak je to teďka, no. Uh, u RDR2 to bylo až o dva roky později. Hm? Co? Pockej. Jo, no, tak RDR1 nebyla nikdy na počítače, myslím. No, nebyla. Ta by... Takže, no, možná pak uvažovali by... nad tím, že to nikdy nevydají na počítače. Uh -huh. No, a tak to tak přemýšlel. A tady si tím roksta. počítali dneska, určitě už dopředu. No. Dneska a se že uh, počítač je určitě důležitější trh, než za který ho brali. Dřív ty hry jako nedělali schválně, nebo neviděli potenciál jako v tom PC. -čku. Dneska jako ten trh jako počítačů je úplně jiný, že jo, hlavně. Si vím, že uh, jasně, jak říkáš, můžou to zase o ten rok posunout, jako ujali. Uh, GTA 5, Redetko taky mělo odskok velký, tak si myslím, že u tohoto to nebude výjimka a bude to úplně to samý. Ale uvidíme. Třeba třeba na tom zapracují na té pc verzi a hodí podobný release. Mo možná třeba půl roku, možná ani ne, ale uvidíme. Ale ale. bude tam to, ale nevíme nic prakticky. Zatím měli jsme trailer, hmm. ve kterém ukázali něco, ale nevíme nic o tom, co dál Já... jako bude. No. Uvidíme, co přijde. Já pořád věřím, že něco z GTA 6 ukážou i na Game Awards, který budou. Jo, tomu bych nevěřil, asi Tomu bych nevěřil. Vidíš jo? Tak uh, jako podívej že... se na... Koukni se na Rockstar, v jakém rozmezí vydávali jako trailery. Vydali jedničku trailer, třeba na GTAčko, pak vydají další, až po nějaký době. Tam uh, se dá na to podívat. Jako podle mě Rockstar moc často neinovuje tady v tomhle nebo nemění se v podstatě. Ať to bylo GTA 5, ať to bylo Red Dead Redemption 2, v podstatě ten princip vydávání trailer, traileru dělali úplně stejně. A myslím si, že i tohle to bude ten stejný problém, nebo stejný problém, úplně stejný model, který předvádějí. Jak, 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 přesně, oni, oni ale to jako dělají v dobře. Době, mají... v té době nebyl Game Awards tak velký event, že jo, jako... Ale jak píše Chocolate, přesně tak, dělají dobrý marketing, mají, na to mají nějakých 100 milionů dolarů nebo kolik, tak jako ty se vůbec nemusí hrotit, jako úplně v pohodě, v klidu se vším do toho budou. Už jenom to, že před největší herní události roku vydali dva dny před tím trailer, místo toho, aby ho ukázali poprvé tam, tak je vidět, že prostě si jsou si vědomi, co všechno lidi podstoupí kvůli tomu. Vidíme to i na tom traileru. 70 milionů zhlídnutí za necelý den. To je ten trailer. Těch lajků. Jo, 7,6 milionů lajků. Už teďka to má, no. myslím, uh, tři 3,5 krát víc lajků skoro, než uh, reveal GTA 5, který je starý 12 let. Hmm, a, hmm. a, a tak, už má taky skoro takový. Jako Dneska lajky jsou mají úplně jinou váhu, jinak to lidi řeší dřív ty lajky Pravino. se řešili tolik, že Dneska to každý mačka přijde... dřív ne. Spíš, spíš jako to vidí vůdost víc lidí nebo nebo jsou víc kolem toho na hypovaní. Já si myslím, a že se teďka právě ty lajky mají mnohem menší váhu, protože YouTube už neukazuje dislike bar. Vždy se nemůžeš okay, koukat a... na to ratio. Evidentně, že máš nějaký tak... plugin, který... A koukni, Pájo, prosím tě, na Rockstar, jaký v odskoku mají jakoby ty trailery, jako třeba na Pětku, když vycházela, nebo na redetko. jakým oni mají ty rozmezí mezi tím, protože já si nemyslím, že by měli vydat na Awards nějaký další trailer. Mm, to by, proč, by to, mm, proč by to dělali, že jo? To oni, jako, úplně to není jejich styl, a že by... Musíš jít úplně někam nakonec. No, Red Dead Online, si... Blood Money, to už byl... Bych, byt, to, tý... jsou už, to už je venku. Red Dead Redemption 2 PC trailer, Red Dead Redemption 2 official gameplay video, official trailer 3, no, víš, Red Dead Redemption 2 trailer před sedmi, před sedmi lety. Si vám kolik jich vydali? Oni podle mě, teďka pojedou pozvolna, jo, a te, jo, tady můžeš vidět ten polish úplně podobný, mm -hmm. co nabízí, jo, vidíš tu trávu? To je nádherný, a tady, ten no. Fok, úplně to samý, co na, co dělají teďka v tom no, GTAčku, to, úplně to, to samý. To bylo před sedmi lety a po sedmi letech přišli tady s letím, takže už jako před těma sedmi rokama to vypadalo absolutně nádherně. No, že no. není se čemu divit, že by Rockstar to tady tohle ještě na další level. No a teď tra že... První trailer na Red Dead Redemption 2 20. října. A co se by bylo dalšího na Red Dead Redemption od té doby? Get Online. Red Dead Redemption 2 Official Trailer 2. Jo. Ten se objevil skoro o rok později. Po hmm, to, to asi později. Spočítej hmm. s tím, že další trailer bude 2024 někdy v půlce roku a pak to začnou bombit až třeba hmm. tom, Jeňo, před nejme. tím vydáním, třeba někdy na přelomu 2024-2005, to tam začnou sypat o 106 a pojedou gameplay a, hmm. a, a pohajpují to znovu, protože teď nemají důvod to hypovat, jo, no. když nic nebude, že jo? Asi jo, no, okay. To je podle mě jsi... úplně je jejich, podle mě, marketing, jak píše Čoko, prostě pojedou. Takže teďka budeme skoro rok čekat, ty vole, na cokoliv dalšího, to je paráda. Jo, no? teď, bude, teď bude podle mě ticho a pak to zase rozbombí a pak už to pojede, totálně bomby a budou to sypat. Jo. Aby to nabili, aby to nabili. No, to asi dává smysl, no, to asi dává smysl. Mm -hmm. Dvojka vyšla, potom vyšel trojka trailer dívá, a ten vyšel pátý. to je tak o půl roku pozdějc, no. No, jasný, to bude. Hmm. To bude stejný, stejný princip, úplně to, co předvedou a což jako je úplně v pořádku a dělají to dobře. No ale zase jako Red Dead -ko vyšlo snad až... Pak máš Launch to... Trailer, no. Ale... A, jo, a, a jo, jo, máš Gameplay, Official to taky Gameplay. taky vyšlo jo. dva roky official... od Launche, teda od oznámení. Uh, mm -hmm. No tam máš i Gameplay, že jo, hnedka vedle toho, tam vydali po sobě prakticky ty videa, jo. Tam vydali Gameplay tady předtím a pak dali ten Launch, který ty hmm. vidíš. Jo, tak to jo. už ti vyšlo. Uh -huh. Prostě, okay. no, to je... To je jasný, že to tak udělají, to bude. Takže si myslím, že prostě teď bude ticho a pak to budou sypat zase. No tak jo, Víš co? tak jo, to je, je docela škoda, že to prostě nějak nevyužijou, ten velký herní event, ale prostě můžeme tady na tomhle vidět, že oni jsou dohem víc tady s tohle, s tímhle produktem, než ten herní event. Kdyby livestreamovali mm. zároveň z The Game Awards nějaký odpočet na vyhlášení toho traileru, tak hmm. určitě na tomhle livestreamu je víc lidí, než na livestreamu Game Awards. A to si asi uvědomili a řekli si, OK, nepotřebujeme, aby naše hra propagovala event, kde se zobrazí ostatní ho. hry. Prostě, tady máš prostě to důkaz. dáme sami. Uhum. Tady máš jasný důkaz toho, že oni nepotřebují, oni jsou soběstační, že můžou fungovat, že by mohli udělat si vlastní, podle mě, nějakou konferenci na tohle. Ok, hele, tady máme krásný srovnání, takže... I máme referenci na tu Florida ženu, co dual-builduje kladiva. kdyby to bylo si úplně zrcadlově. Jo, a i ta cesta prostě. Tohle je... To jsou prostě ty mým reportáže z Floridy, no. To je halus, no. To je dobře, sebrali. Ztáhali to alligátora. Hra... Jo. Počkej, a i to... What the fuck? A i to tverkování i... na střeše. Aha. Já nepoznám okay. rozdíl, co je... To je halus, jak je to... Kámo, to není, to nemůže být real, ty vole. Tak to vidíš, no. Real life Florida viral moments. Počkej, tady policajti ohnili nahého muže. Aha, alright. Nice. A tady vypadá na makaně dosila. No to je nějaký ten, Ně? jak dělal ten Old Spice přece. A jo, že to takhle tím vypadá tím tím. jako jo. <laughs> jo, že tak vypadá jak ten z toho Old Spice, jak se jmenuje ten herec, sakra. No. jich je víc. Oni je víc. Terry Crews, Ceri, no. jo, to je ten nejvíc je, mím, jo, jo. no. Ale ten, co je tam na koni, tak to je zase jiný. No, každopádně Game Awards budou další velký herní novinky, taky se těším na tenhle ten event a Domča tam bude s náma? Že jo, Domčo? Domča má volno. Ještě nepřišla... Jo, ještě mi nepřišla faktura, ale jasně že tam budu. Jak jako faktura? Ok, dobrý, no. <laughs> jasný, že budu, to víš, že budu. Budeme Jsem koukat se počítat. po čtvrtku, vlastně čtvrtek po půlnoci o půl Cotek druhý až... ráno začíná Cotek. Game Awards. Cotek. Počkej, Florida Joker, aha. Ukáž. Na tohle tam je <laughs> Počkej, taky ten, reference. To je ten typek v tom vězení, ne? Jakoby. No jo, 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 hmm. to je on, Akorát okay. nemá žlutý vlasy, ale fialový. Mhm. Mm to je halusek mega. tam hodně. Mám takových referencí, toho se ještě hodně, hodně, hodně. Toho se ještě ukáže tam. A to si myslím, že to bude teprve, teprve jakoby první takový teaser, jo, trailer, který vlastně jenom ukázal prostředí neukázal prakticky nic toho, co ta hra nabídne. A to počíne, až tohle přijde, to bude halus. Já, já, to, já, je to, uvěřím, skvělý, já to je skvělý, to je prostě já, skvělý. A to nechci přehajpovat, jo. Zase nechci úplně jako být z toho v hajzlu, že teď nebudu spát a bude se mi GTA 6 a tohle. Ale věřím, že to prostě při přinese úplně totální inovaci v herním průmyslu. Což Levým. Rockstar umí, že jo? Takže Jo, Rockstar Levým, umí. On, on to ani nemusí inovovat vůbec, prostě jako většina prostě cikjetáčka akorát ve grafice. Oni by to bylo, že mohli vzít jako EA a prostě dát ten samý produkt, akorát s vylepšenou grafikou, ale naštěstí Rockstar ale... nejsou takovýhle troškaři, no. Ale ne, bude to, bude to pecká každopádně, jako ne, nemám problém s GTAčkem, věřím, že zase přinesu něco nového, bude to bomba. Konec jo, je, to největší značka, že jo, v herním průmyslu, tak...